Takže já zdravím všechny, jsem tu znovu na Survival Games, je to můj třetí díl, čtvrtý díl ze Survival Games a nejsem tady sám. Je tu se mnou Redwinger, který ho nevidím, jo, tady je. Jsme tady spolu a budeme dneska natáčet Hunger Games. Good. Tak kam půjdem? Pojď sem, pojď za mnou. Jo, nechcete! Já ti ukážu dobrou taktiku, no. Já chci nějaký ten. Pojď sem, kde seš, tamhle. Okay. Ale jde pydli. Já si koupím VIP na všechno. No, Pojď sem, tady, pojď sem. no, Pojď za mnou, No, jo. Prostě no. půjdem takhle třeba. No. Někam sem. no, A musíme si tady udělat takhle, jo, takhle si vykopeme jakoby hlínu. no. A zazdíme to, aby to nebylo vidět, jo, jakože tam někdo byl. A pak budeme jenom kopat dolů, až najdeme diamanty. Jenom jsme našli, ty Jsi krás. posral, ne? Ne, ty vole, to tě nikdo nenajde a pak tam jsme 4. Zblázy. A pak poběžíme na střed, jak bude. To je tady, vole. No, ale tady se objeví ten, že jo? No já vím, no. No, takže, tyjo, už se to zase buguje. No, je taky. No, Hodně už ne. lidí. So many people. Co máme people? Já koukám tam, kam chceš běžet, no, takže... Já jdu hnedka na dřevo. Jo, nakopej jenom dřevo a půjdeme se zakopat někam a prostě budeme kopat dolů. Až najdem železo a po případě dia, jo. Nejlepší bude, když přijdou nějaký zombici, aby jsme mohli zabít zombiky, aby jsme měli rotten fleše, aby jsme se mohli najíst, aby jsme si mohli doplnit hunger bary. Sice nám to ubírá, jo, máme jakoby otrávený to maso, jo, ale nezabije nás to. A jako doplní nám to hunger bar, jo. A jako pak jako to můžeme vyhrát, protože budeme mít plný hunger bar a tím pádem plný životy a tím pádem budeme neporazitelný a pak budeme na střed a tam si vezmeme nějaký dia věci a nějaký dia krumpáč a nějaký maso už tam bude a pak to vyhrajeme. Jo. Jo, jasně, no, neposlouchal jsem tě. No, takže ty ve videu někomu odepisuješ, jo? No, já tady píšu pozdrav se do videa. Haha, jak všichni prej, sniper, dáme tým? Kdo to píše? Tady, Roman 17 LP. Oju. Snipera, dáme tým. Sorry, už mám tým. No kdy nikdo tým nechce! A Dominik ušel k babičce? Prej? Konečně. Já ho nemám rád. Ne, k babičce, jak mám. No, to je dobře. Babičce. Mně to je jedno. Ne. To je hajzl, vole. Ach jo. A nemůžu být ještě s váma? Cože? Jak napsal ten Roman. Ach jo, a nemůžu být ještě s váma. Jo, tak jo. Tak ho ve. Tak jo, pojď. Roman. Ještě napiš, že se mnou v týmu je ještě Redwinger. Ještě je s náma Redwinger. Hrajem. Kam jdem! Ježiš, kudy! Nejdřív se najdem, pojď sem, kde Hele, jsi? prase! Tady jsem, tady, Tam jdem. Serem na Romana. Tady je Roman, jdem, jolo. Čau, Romčo. Dřevo. Ne, tam nějaký týpek. Ještě za náma půjde. Ježiš, dřevo, ježiš, já se buguju. Já nevím, kam mám jít. Dole, to ví. Já mám seru, já jdu sám. Ne, počkej, bacha. Run, bitch, run. Ty nevíš, co máš dělat tady vůbec. Já jdu těžit dřevo. Ale jenom vem třeba 5 kousků jenom, jo. Zmrdí.
Tady vyřežím Ten dřevo. kousku jenom. To je Jo, Roman? jo. To není Roman! Tady je se mnou Roman. Jo. Roman je tady se mnou. Co? Buf! Romane, je! Ty vole, buk. Že Máš jo? dřevo? Mám? Tak pojď honem. Mám. Pojďte za mnou. Vole, dřevo mám, tam je stromeček, vytěžíme. Dělejte, pojďte. No on tě asi Pojď, neslyší, ne, vole. netěž ho, to stačí už. To stačí. No, Dělej. netati. Já jdu. Dělej, Já chci víc dřeva. dělej, pojď. Kam? No, tady. Kam jsi šel? Pojď, tady jsem. Kde? Tady u Romči, tady. No, vidím, že No, tady je běž tam, železo. běž tam, běž tam. Tady je železo. Pojď, počkej, pojď tudy, pojď. Jo, počkej, pojďte tudy. Tam je železo. Počkej, tady se zakopem. Dělejte, pojďte do. Již počkej, tam je železo. Ser na železo, vole, za chvilku přijdou a zabijou tě. A na tebe seru. Tak jenom každý zvlášť? Ne! Tak dělej. Běžím železo, počkej. No to je železo, jo. No, Ty vole, nás zabijou. tebe zabijou. Tak já jsem tady, no. 1, 2. Dej mu... Ty vole, chuj, jestli nás ten Romča zabije, vole. Mu upíknu koule. Úplně to vidím, vole, pak se nám bude vysmívat ve videu. No. A třeba nám dá odběr, jo? Tak uvidíme. Tak pojďte, dělejte. Byl bys hodnej, Romane. Kdyby tam dal odběr. A tady natěžím ještě kobl, aby jsme měli pec. To tady bude ale vidět, že jo. To právě kobl se těží tady v té naší chodbě. Dělejte, už pojďte dovnitř. Tak jo, jdem. Pojď, Kam? tady. Co? Kde? No, Ty, no, pojď, a co pojď, tam? dělej, pojďte dovnitř. Proč? Tady je tma, vole! No a co ty vole? Ježiš, se to Dovnitř. Ježiš, Koukni se, uhni. ne. Tak ty pojď dovnitř. No, vidím hovno, no. Bacha, uhni. Uhni. Já nevím, kam mám jít, já nic nevidím. To nevadí, hoď mě krumpáč. Wow. Ne, ty debile, vole. Máš ho tam? Máš ho tam? Ty kreten, vole, Nej- on mu tady otevře nějakýmu debilovi, vole, že jo. No, jsem mrtvej, že jo. Co to je za debila, vole? Jo, já mám všechny věci vaše zmrdí. Dělej, pojď sem, pojď do té džuzny, dělej. Jo, Já tě budu navádět. Dělej, zabedni se hlínou tak. ty vole, já nic nevidím. Ser na to a kopej. Počkej, kam? Dolů prostě. Pod sebe. Schody, vole. A já jdu prostě kopat pod sebe. Schody. Hej, já něčím hlínu, co to je za piču. Já kopu pod sebe. To je dement. To v Minecraftu nefunguje. Počkej. Já jsem se bugnul. No, já vidím. Ne, já mám buk a ubírá mi to srdíčka. Ti pomůžu, abys nemusel. Hej, já mám nějaký VIP jídlo. A já mám buk jak svině. Že on měl VIPčko, že? Já mám buk jak svině, já nemůžu ani jíst. Jo, už dobrý. Už můžu. Dobrý, jsem ti pomohl, jsem tam k tobě skočil a najednou. To neříkej, to je čítování. Dělej, No, úžas. A sám to můžu jíst. jsi mrtvý. Co to bylo, ty vole? Kdybys mě poslouchal, vej. Ani do prdele. O, já nevím, kde jsem, vole. Jsi tady vedle mě hnedka. No, jsem v Čau. prdeli. Čau, tady jsem. Jo. No ale nedostanem se ven. Já jsem se už dostal ven. Jak to? To ti neřeknu. Tam máš takový čarovný kompas. A jo. Tak. Kdo hraje teď Čau. Hunger Games, tak ať dá odběr na náš kanál Ty debil. mccraft.cz. Díky moc. Netopír!
A já se jdu kouknout na další nějaký barce. No, vole, Pojď Bůh, vole. lobby. Ty seš lobby, vole. Dáme Skywars ještě teda. To je hrozný s tímhle člověkem hrát, vole. Jsi říkal, že tak chceš vystřídat, ne? Ne, dobrý. Dáme jedničku, jo. Ne, 5. Jedničku! To můžu. Pojď sem, hop. Hop. Já si dám BBčka zatím. No, Bůh, vole. No, jako prase. Tam stojím na těch pressure plate, Já se to můžu srat, fakt, že jo. Ty vole. Ono se to někdy buguje a někdy ne, já nevím prostě, to mě No včera sere. večer se to nebugoval. No včera se to nebugovalo vůbec, vole. Pozdravte do Ale videa. jsi vedle mě jeden tým. Jeden tým? S tebou jsi posral. No, tak dobře, no. Když nechceš, tak nechceš. Hele, tady To slušně. nepojď tým, já mám železo. Haha, já ho mám 10, vole. Nedám. Nic. Nikdy nevěřte, tady Red Wingroy. Je to vychce nás mě. Zmrt. A mám buk, ty vole. Právě, že já jsem jeden z nejpoctivějších. Jo. Já když můžu, tak dám. Mm. Třeba když mám víc výbavu, tak dám. Třeba, Jo, jasně. Nevěřte mu, nevěřte třeba mu. v Any. No, to jo, no. Ani, vole, ale to je týmová hra, vole, tohle ne. Nebo i tady právě někomu dávám. klidně. A ne. Ale jo. Když jedu s nima tým, tak dávám. Kecám. Nevěřte mu. On je hamoun, vole. Je to hamoun jako prase, vole. Nic nám nedává nikdy. Já mám bugy, vole, a tohle Já natáčet. kvůli tomu jsem se zabil teď. Já tohle natáčet nebudu. Tak, ty jsi Já umřel? nechci. Ne, neumřel. Neumřel. Ale co já dělám, ty já tady dělám úplný hovno už, no. Ježišmarja. Tak běž na můj ostrov, já jsem spadl. To je dobře. Kvůli bugu zase, že jo. A jo, nevymlouvej se na bůk. Zase se vymlouvá. Ty si děláš prdel. Mně se to buguje, já se jdu zabít, vole. Tak zase pojď, dělej, pojď tady. já se jdu zabít. Já se zabiju. Omlouváme se Dáme lidi. ještě jinou mapu. Omlouváme se lidi, buguje se to. Nevím jak dlouho už natáčíme. To je jedno. No to kašli, tak to bude takový speciál za jednoho No odběra. si vole, no, tak tady skáču taky rovnou. No. Jo, speciál za jednoho odběratele, který je on sám, no. Super. No, Co kdybys dal tomu jednomu odběrateli ten svůj Steam účet teda? Tři, dva, jedna. a nic nevidím. Konečně mám želez. No jo, nemám železo, vole, já si tady odbouchnu ostrov hezky. A Cože? já si tady odbouchnu ostrov. Ne, tak pojď, počkej, jestli jsi vedle mě, tak může mít... Bum. Šťastný nový rok. Už tam nejsem. Já taky skočím. A to je bůh. To je bůh jako prase. To normálně se mi teďka vypne určitě to. Ty vole. Stojí tě, to je mrtě bůh teda. To by mohli spravit, tyhle. A tady budu, prostě. Tak jdem Survival Games. Počkej. Jediný, co si asi dneska nedáme, Ty vole. jediný, Než co si tím. dneska asi nedáme, bude Sorry, já už hrát nejdu. Survival Ale Games. jestli chceš, tak Dělej, je tam pozdrav 72 lidí, do dělej. videa. Dělej, Počkej. arena 3, arena Já si 3, tady dělej. píšu. Dělej! Ty děláš.
Dělej, Arena 3, Arena 3. Jo, dobře. Jsi tam? Jsi na Survival Games? Ne. Ty se přesně asi ani nedostaneš. Ježíšmarja. Ježíšmarja. Klikám na to, já na to klikám. Já jsem A jsem tam, arena kolik? 3. Plná. Nestihneš. No, říkám plná. Tak já si tady dám ještě Survival Games, ano, 6 byla volná, ty porně. Tak zatím si dáme hru bez sebe, no. Zlatý meč. O, vole. Zase buk jako kráva, vole, že jo. Nikdo nechce zdravit do videa. Jo, super. Jo. Zdárec. Já. Tak pozdravte. Ako sa voláš na YouTube? MCCraft.cz. Či bychom měli prvního odběratele? Druhýho, a jo? Já to vidím, co já tady proslavím celý náš kanál, vole. To bude lítat, vole. Odběry, vole. To jsou bugy, to je fakt hrůza. To je strašně, jak se to buguje ten server. To budou hejty. Jeden. Od toho. Hele, už jsem jde nějaký borec. To je debil, já mu ukazuju tým. Hey! Je tu gamer amen. Kdo tým? Jak někdo může napsat tým s někým i. Och, už šestka. Nepovídej, tam jsem. Aha, tak dobrý. Co? Já tě tamhle vidím. Jo, a tebe taky. Ty klidně by si mohl vypnout mikrák. Ne, nemusel. Volej tam na něj. Mám iron! Jo! To pojď vole, pojďte vole, hneda, pojďte, já vás tady tak seřežu vy zmetci. Co budeš, co? Problém někde. Ty vole, tady je dia vole, a jdu do něj. No hajzle! Chcípni, jo mám dia věci, co hajzle? Na ty zmetku, chcípni, umři. Jubi, ježišmarja, jdou tady do mě všichni. Počkat, já si tady musím nadat ty věci. A mám damage. Musím se napapat. A já mám buk. Ne, já nechci buk. Ježišmarja. Jsi mrtvej? Jsem mrtvej. Tak pojď sem. Tady byla někde volná mapa. Tak dáme ještě jednu hru a pak končíme. Ty když tak takový náš maskot tohle, co si teďka sněje. Kde nám všude dělá reklamu. Nebo ostudu? No, jasně, takhle, to matkáváš, jo? Ježišmarja. To střihni zatím, než to. Ne, já to stříhat nebudu. Nechceš. Natáčíš? Internet. No vlastně. Jdeme, to nebudu. Ale vole, já jedu teďka odko, vole. Tady, tohle je náš třetí účastník našeho kanálu.
A s ním společně s ním tam je čtvrtý účastník tohoto. Ano, a to je jeho vymaštěný brácha. Pepo? Pepo? Kurva, ale Pepo? ale dobrý. Já jsem když tak Venca se jmenuju, ten sniper je Jenda a ten třetí, to jsem zapomněl. A lidi, Tonda. lidi, já na to seru teďka už. Jdu dělat video na War Thunder, takže se těšte. A když se vám tohle video bude líbit, což určitě bude, my máme hrozně moc odběratelů. A když se vám bude líbit, tak dejte like. A kdo nemá odběr, tak ať ho dá. A zúčastní se, a Like, tak ať se už nikdy neleze. jo, a zúčastní se mi Steam soutěže, takže dík a čus.